taneční orchestr Československého rozhlasu. Řídí Josef Minarčík a František Kunc. Cílem naší cesty je Sahara, ale nemějme obavy. Jedeme vozy, kde jízda i v nejpotížnějších podmínkách je zábavou a příjemným zážitkem. Při řízení převzala hydraulika. Ve zvlášť obtížném terénu se dobře osvědčují elektropneumaticky ovládané uzávěrky diferenciálů.
zatímní cíl naší cesty. Trvalým cílem, kterému slouží bezpočet podobných zkoušek, je vyrábět co nejlépe. Ať už je venku vedro jako na Sahaře, nebo mrzne jen to praští, na Tatru 138 je naprosté spolehnutí. V kabině bude za chvíli jak příjemně vyhřátém pokoji. Vůz je vybaven topením. Můžeme jim nahřát i motor před startem, klesne-li venku teplota na 40 stupňů Celsia. Jinak vůz běžně startuje i při 20 stupních pod nulou. Uhasí oheň v několika vteřinách. Komu
jde o čas a dokonalé využití vozidel, používá k přepravě tahačů a vaníkových plošin. Tahač utáhne 25-tunový návěs. Tím ovšem zdaleka nejsou vyčerpány všechny možnosti dalších aplikací. Ať už se rozhodnete jakkoliv, provůz toho či onoho provedení řady Tatra 138, zvolíte vozidlo, je to známé značky, která si už přes 60 let vynucuje obdiv a uznání na celém světě. Šťastný start za novými úspěchy s vozy Tatra.